No je Cold Steel. Člověk by skoro nebýt toho velkého nápisu nepoznal, že je to Cold Steel, protože tohle je skoro jak kabar. Samozřejmě jiná rukojeť, ale jinak ta silueta je naprosto stejná jako u kabaru. Je to pochopitelný, protože ten vojenský styl, vojenský tvar se dost ustálil právě na tomhletom tvaru a velikosti. Je tady samozřejmě jiná ocel, je to SK5 High Carbon, což je oblíbená ocel Cold Steelu. A taky výborná. Pouzdro zitelový.